Kdy a kde ses poprvé postavil za bar? Garibaldi z Košice. A kolik let si za ním s pevnou půdou pod nohama strávil? 5 až 6 let. Co se ti jako první vybaví, když se řekne zaoceánská loď? Hodně chlastu a hodně práce. Co podle tebe dělá dobrého barmana? Naslouchat hostovi, takže po hostinství. Voda nebo souš? Voda a souš. Shaker nebo kormidlo? Za kormidlem shaker. Čeho by ses nikdy nenapil? Vypiju skoro všechno. A co bys nikdy nesnědl? Vejce na tvrdo. Loď nebo food truck? Loď a food truck. Bez čeho nikdy nevyjdeš z domu? Bez tušky. Jak si nejlíp odpočineš? S rodinou a v práci. Star Wars nebo Stranger Things? Stranger Things. Kde se vidíš za 10 let? Určitě někde na vodě. Čeho se nejvíc bojíš? Možná nějakých malých zvířat. A co tě dokáže rozesmát? Hlavně moje blbost. Čeho se nejvíc bojíš? Ty krása.